zpátky. Šup zpátky, zaber. Pepo, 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 řekli jsme střílet hned. Čůl do jeden. Byl jsi moc vyběhlý z brány. On to neví, no. Pepo, Pepo, tady máš hráče. Honzo, Honzo, nezastavuj balón, nech ho. A zpátky, mazej. Žlutý. Koukejte, kluci, kde ho máte? Za sebe, dobře, přenechejte a dopředu. Tomášku, pojď blíž. Tome, Tome, a hned po balónu, jo? Jak ho někdo bude mít, nenechávej je rozehrávat. Pojď. Když tak se... Jaj! Pojď ale do hry! Honzo, dostám, dostám.
za sebou, trojku, Tome. Tome.